să dăm pușcații, dar azi tu dai pușcații. Mentu, amanul covero plicii, ascolti pezzo de cocicii, abbattero non cumpini, plini e uvacini, protchini, symbolizují struny, jo? A ty čáry kolme, na ně zase ty pražce. Jo? Já jsem netušil ta místa spojitost s dráhou. Že? Ono to tak trochu vypadá. A ta kolečka vyznačovala místa, to jsem taky pochopil, kam je třeba jaksi umístit pařát. Jo? Aby člověk jako vyloudil nějaký ten zvuk. Vnitřně rozevřený, jo? Vypadali tak jako podivně kolostřeseně, jo? A mně už tenkrát došlo, čím to je, že jak přicházely ty nové myšlenky a ty nové větry vanuly z různých směrů, tak oni se tak rozevřeli, jako kam se přiklonit, že jo? A jak se tak jako otáčeli, že jo, tak to je vnitřně rozkvitávalo a vypadali tedy značně rozechvěle. No a my tenkrát jako zástupci nejmladší generace jsme měli, pocítili takovou vnitřní potřebu, prostě přimět je k rozhodnutí, jo, nějaké akce k činu. A tak jsme do nich tenkrát prali vyčítavou píseň bývalí Čechové stavní Jonáci. Napřed jsem slyšel takový ten jaksi přelévající se šum, že z měd lidských hlasů jaksi prokládanou šoupání nábytku a vrzání židlí a podobně to se scházelo publikum. Potom tenhle šum utichlo, už jsem jaksi mohl tak trošku tlumeně, ale přece jenom zaznamenávat jenom zvuky, které přicházely z toho pódia. No, taky se pravidelně do zákulisí vracel pan Ladislav Smoljak, který taksi byl moderátorem toho večera. A když se vždycky tam vracel z moderátorského výstupu, tak pravidelně jako kráčel takhle jako zvolna, s hlavou skloněnou, trošku tou hlavou takhle vrtěl a co si si umlal pod vůz. Já jsem tak špicoval uši a snažil se rozkonovat, cože si to umlá a dostal jsem k názoru, že je to něco jako těsně, je to strašné. No, já mě to nevyvedlo z míry, protože jak jsem si říkal, že to je asi takový jeho rituál, takhle do publika, tam to vypadalo jinak než tady, jo? Tam byla stolová úprava. Byly takové velké, kulaté stoly, překryté bělostními úbrusy, které splývaly takhle až k zemi. Na těch úbrusech, jak se byl potom, se tam blišťo, ten křišťál, v němž probublávalo šampaňské, jo? A já koukám, kde to tam sedí. A vidím, že tady do prvního stolu, takhle na pravé straně, sedí předsednictvo poslanecké sněmovny. Například, když mě zavleče do krámu, já tam nerad chodím. Marně, že mě vysvětlují, že si žalostný stav našeho konta má pevnou souvislost s tím, že chodíme nakupovat. Což by mi taky příliš nevadilo, do toho hozejku jako klade ty předměty.
Jo, ty říkám, že to by mě taky nevadilo, že prostě procházka i s košíkem, s vozíkem, mezi redály je zcela v pořádku, ovšem nebýt jaksi neblahého konce té cesty. Nebo tam sedí ta baba, co chce benit. Tam mě kamel je posadil takovým tomu armádnímu telefonu a říkal, ať si dám tady na ty dva výstupky prsty a zatočím klikou. Tím jsem se zabavil, jo. To bylo takové brnění. A občas teda mě strčil i do nějakého toho letadla. Malýho. To si dám na konec. Tak. Jste domácí kutil? Já se snažím nebýt. Když jsem tady bavý, ale tak trošku zdamučený, protože už se zase k tomu blížím, ale přece jako zapotáče, že jo, ten režim prostě nás všech vychovával jaksi renesanční osobnosti. Takže vážení, prosím, abych vám vyhověl, tak když chcete, tak buďte tak rádi, povstaňte a udělejte si dřep. Mně to vadit nebude.